Znáte aplikaci Flycut? Já se obávám, že je to teda jenom pro MacBook, ale podobné řešení bude určitě i pro počítače na Windows. A Flycut. Určitě děláte to, že uděláte někde CTRL-C a někde to vložíte, CTRL-V. A pak zase, CTRL-C a CTRL-V. Jenomže co když chcete vzít ten soubor, který jste skopírovali jako první? Tak ho zase musíte vzít ten text a udělat CTRL-C a CTRL-V. Chápeme se, víte, co tím myslím. A aplikace Flycut vám to celý CTRL-C ukládá do historie. 50 nebo 100 záznamů. Takže já pokud píšu smlouvu a skopíruju rodné číslo, pak trvalý bydliště, pak nějakou větu, a zase potřebuju rodné číslo, tak já si otevřu na liště vpravo nahoře aplikaci Flycut, buď je zdarma, nebo stojí dolar měsíčně, a tohle je všechno CTRL-C, co já jsem používal za poslední třeba 2 dny. Jo, takže pokud vím, že jsem to už někdy skopíroval a bylo to v té mezipaměti, tak já to velice rychle najdu. To je bomba, protože... Mně to přijde, chápeš, je hrozně jednoduchý. Protože víš, že už to někde vzal, někde skopíroval to, dal jsi to tam, formuláře, ale teď to zase potřebuješ, formuláře. Takže já si vpravo nahoře mi tam svítí, otevřu a skopíroval jsem Eisenhower Matrix, Eisenhowerův, Page Turner, nevím co, další zdroje, lifehacky, dovolená, náklad. Prostě tam těch posledních 50-60 záznamů, u kterých jsem dělal CTRL-C, hned najdu. K tomu mě přivedl Robert Vlach kdysi, k této aplikaci. Když jsem přišel na Maca a dáš si na ně Microsoftový Wordy, tak to nemá aplikaci schránku. Jak dřív normálně doděláte v oknech a děláte jo, jo, jo. CTRL-C, že jo, a 11 to tam naskládá pod sebe, nebo kolik kopírovek, a potom to jako ubývá. To právě MacBook nemá, no. Tohle to řešení. A z toho já jsem byl úplně na začátku šílený, že přesně, ty si rovní číslo si skupíneš tohleto, a teď to mi to ty Wordy nedělají na Macu. Takže pokud já jsem včera vyplňoval formulář a skopíroval jsem někde rodné číslo a dnes jsem dělal úplně jiné věci a zase to rodné číslo potřebuju, tak ho nemusím znovu hledat. Otevřu si Flycut, podívám se do historie, najdu to číslo. A takhle můžete skopírovat třeba celý věty, odstavce, celou knížku, CTRL-C, CTRL-V třeba, jo? Odkazy. To je všechno a je to dobrý. Hrozně mi to pomáhá. Představte si tu situaci, děláte smlouvy, formuláře, pořád dokola, ty samé věci, vracíte se k tomu. Zdravím vás, tady Martin Tesárek. Děkuju, že jste se dodívali až do konce tohoto videa. Pokud jste realitní makléř a chcete se dozvědět, jak získat víc zákazníků z internetu a ze sociálních sítí, podívejte se na tohle video vpravo nahoře. Pokud vás zajímá prodej nebo pronájem nemovitosti kdekoliv v České republice, zavolejte mi a nebo se podívejte na video vpravo dole. A nezapomeňte dát like pod tohle video a přihlásit se k odběru mého YouTube kanálu.